Vítejte u dnešní extrémní soutěže. Ta soutěž o Chocolate Time, ale počkejte, abych vám to přiblížil, abych nemohl hned tak zhlasovat. Ve hře Steal Grenade na Robloxu jsem se rozhodl, že udělám soutěž o jednu tuto Chocolate Time 15 milionů, 2 biliony. Připomínám to, jedno video už to do toho nevyšlo, ale já to připomínám ještě jednou. Stačí udělat jenom dvě věci. Dát odběr a napsat mi dolů do komentářů váš nick v Robloxu. Já potom vylosuju, ale musíte mi napsat do komentářů ten nick, jinak to nemůžu vylosovat. A já potom z těch komentářů vylosuju jednoho, kterému potom předám na videu toho No My Friend, teda toho Chocolate Time 15 milionů. Ano, je to takovýhle vezmutace Chocolate Time 15 milionů, ještě jednou to ohlašuju. Tato soutěž bude do 4.1.2026 a to bude všechno. Dejte odběr a napište mi do komentářů váš nick v Robloxu.